Především ze sbírek Národního technického muzea je uspořádána výstava ojedinělého a pozapomenutého umělce Bedřicha Feuersteina. Jeho tvorba je rozložena nejen mezi Českem, například Nymburské krematorium nebo Zeměpisný ústav v Praze, ale i Francií, kde pracoval v ateliéru Ožista Pereta, a Japonskem, kde byl jemnou a citlivou protiváhou razantního architekta Antonína Raimonda. Feuersteinova práce pro divadla určila novou cestu české scénografie. Jako první výtvarně stvárnil hru Karla Čapka R.U.R. Spolupracoval na inscenacích s Voskovcem a Werichem a na filmech s Vladislavem Vančurou. Od listopadu 2021 zde v této budově na Letné.